Kulaté 20. výročí letos oslavili pořadatelé společně s návštěvníky Valtického koštu. Tradiční soutěžní výstavě vína každoročně patří 1. březnová sobota a ani letos tomu nebylo jinak. Organizátoři opět dokázali, že ve Valticích lze ochutnat víno té nejvyšší kvality. Návštěvníci může nacházet veškerého spektrum, které se řekl nachází vlastně v sazebníku, nebo řekněme přesně řekl v katalogovém zařazení, to znamená vína, ale máme tady vína i ze zahraničí, hodně teda z Rakouska, dokonce ze Slovenska i z Itálie. A jsou to pouze ročníky 2018 nebo jiné? Určitě ne, najdou se i starší ročníky. Je to na tom vystavovateli, který by řekl zkusí, by řekl si víno otestovat. Většinou by řekl si jedná o mladší ročníky, ale samozřejmě najdou se i starší. My těch vítězů máme trošku tady víc, takže těch oceněných vinařů bylo asi 10. Jak se říká, každá výstava má svého šampiona, takže získal to vinařství ano Lednice a z červených by řekl šampion získal rakouský vinař Josef Kerner. A ještě než předáme cenu, já položím Jirkovi otázku, protože on už získal takové ceny i v minulosti, nejen knížeten, ale také pohár znalce vín za nejlepší kolekci. Co dělá proto, aby takovéto ceny získával? Tak já nedělám nic, ale všechno dělá manželka. My se účastníme Valtického koštu pravidelně každoročně už od té doby, co naše vinařství Lednice a Novino vzniklo, to znamená už prakticky 10 let. A těšíme se z toho, že jsme poprvé se stali šampiony za odrůdu Riesling Vlašský 2018 a máme z toho velkou radost. Po druhé za svou existenci se výstava uskutečnila v krásných prostorách zámecké jízdárny a jak nám pořadatelé prozradili, jsou díky tomu více než spokojeni s účastí, která letos byla opravdu vysoká. My máme maličké vinařství, snažíme se dělat víno víceméně na kvalitu a ne na kvantitu. Vinohrady jsme zdědili po dědovi, po strýcovi a tak různě, víceméně není to naše hlavní obživa. Chodíme normálně do práce a vinařství se věnujeme spíš jako koníček. Víceméně jako hlavní vinař v našem vinařství je tady švagr, který se postaral o to, aby jsme vlastně dneska vyhráli tady tu hlavní výhru za tu frankovku, protože je to o tom, se s tím vinem pomazlit, vymazlit, není to o tom, že to opravdu děláte v kvantitě, ale spíš to děláme v té kvalitě. Tak hlavně jsme dostali ocenění za frankovku ročník 2012, byl to výjimečný ročník pro nás, říkám, bylo to lehce na bariku to víno, bylo to v barikovém sudu používaném teda, jelikož je barikový sud strašně drahý, si nemůžu dovolit nový, tak jsem to dal do používaného bariku. Po nalahvování toho vína jsme část dali ještě do demižonů klasických skleněných a poté jsme to dali do lahvy, takže teď to leželo zhruba 4 roky ve skle, v 25-litrovém a poté jsme to dali do lahví. Tak se to osvědčilo, to víno tak rychle nestárlo v tom větším množství, tak si myslíme, proto to získalo i to ocenění, co to dostalo. Mezi oceněnými vinaři byl také Jakub Baránek z Břeclavy, který zde vyhrál už po páté. Mně se to líbí, že prostě je to hlavní město vína a jsou tady vynikající vinaři a tím pádem sem dávám a chci se s nima utkat. Dávám vína aj na jiné výstavy. Za život mám 27 šampionů, nepočítám kolekce, ale tady mě to připadá, že je tady prostě korektnost. Že prostě, i když jsem vyhrál po páté, i když už jsem to nečekal, tak prostě mě to neupřeli, jo. Takže to mě strašně těší. Snažím se a vážím si toho.